buďme rádi, že toto dílo dostalo nové umístění, dostalo umístění právě u divadla Drak, čili v místě, kde se nám střetává několik typů umění a věřím tomu, že hradecká veřejnost to ocení. Dnes vzdávám hold památce mého přítele a doufám, že se na nás dívá tam ze zhora a cítí zadosti učinění, že bylo zachráněno jeho stěžejní dílo.